Jmenuji se Mikuláš Peksa. Do politiky mě přivedla pachuť z korupčních skandálů, obava o směřování Česka a vášeň pro moderní technologie. Jsem Čech a jsem taky Evropan. V Evropě můžeme efektivně rozhodovat o modernizaci ekonomiky, klimatu nebo boji proti korupci. Chci svobodnou a spravedlivou společnost v rámci silné Evropy. A je potřeba připomínat, že planetu máme jenom jednu a právo žít na ní musí mít i budoucí generace. Máme před sebou obrovské výzvy. A potřebujeme Evropu, která bude mít odvahu jim čelit. Máme odvahu bojovat s korupcí. Pokračovat dekarbonizaci. Postavit se daňovým rájům. A modernizovat evropskou ekonomiku. Jsme Piráti. Odvaha pro Evropu. Evropa pro tebe.